A Michalko. Ano? Máš porče? A co dobrý? Ale utekl. Utekl ti teďkon? Jdete běj po autě? Aha. Super. Chtěla jsem říct, že úplně nádherný, už jedeme pryč z Prahy. Úplně nádherný výlet, všechno už nejsme ani zklamaný, nic, prostě všechno je v pohodě. Jedeme, je to skvělý pocit, že už nikdy nemusíte jezdit autobusem nikam. Tyjo, to bylo neuvěřitelný prostě, jsme se trošku botali všude v Praze a tak, musíme to pořádně nastudovat, všechno mi to zpívá v jeden velký otazník, musím se podívat na mapu, zjistit, co je, abych věděla. Všech jsme se ptali, co se dalo, Bůh nás úplně pořád prostě pořád krásně se nám jede, jenom se chtěla říct a chtěla se říct, že nás Bůh pořád prostě vždycky odešat, vybet a všechno, takže vždycky jsme se někde zamotali na chvilku a zase jsme se z toho vymotali. Takže takhle úplně v pohodě, díky Bohu. A ano? Ano. A je to strašně příjemný, strašně, a to auto je úplně úžasný, jezdí úplně zadarmo, jsem úplně nejvíc šťastná a je to fakt hrozně bomba, prostě nejlepší. A už jsem to říkala milionkrát, takže to ani nepotřebuji říkat, ale chci to ještě říct, ukázat tady tu nádhernou cestu a jak Mirenka krásně spí a jak je Michalka s Morčátkem, veď? Takže jdeme, Kukík je vzadu. Jo, tak neběhaj tady po autě, Morčata, jo? Jo. Tak dobrý. Tak je to dobrý, neběhaj tady Morčata po autě. Jo, tak super, tak čau.